lidi, svého Čivara, a dneska zahrajeme vodko. Vezmu 7 a jdem do... Já to stopnu a až budeme bitve, tak dám to, jo. Takže zatím čau. Takže jsem tady zase a teď jdeme si tamhle. No, takže dvojka, tamhle. Tady, takže dám damage nějaký. A já, takže nic. Takže dvojce nedáme damage nějaký. Ale do dvojce dáme. Tamhle. No, takže počkáme. My si zabijeme tohle, tamhle. Ten nehrá. Přestal hrát. Dostali to. Řidič to dostal. Nemůžeme jet dost rychle. Náhle. To by mě zabil. Aha. Tam byli svolení. Jdu hrát za AT2. Za AT2. T34. Hedzer. T40. Jasně. Tady všechny prorazím všechny pouze. A když jsem měl takový to dělo blbý, jak bych nekrásil Virtual, P4, roku 2.30.01H a B1 bych nekrásil. Jen na tyhle lehký, jako, jsou to dobrý to dělá, jako. Ale já mám takový těžký teď, to mám dobrý tělo, takže já pojdu asi tam. Tady je prostě to dělo dobrý. Říkám. A tady je vedle tenhle. No, jinička dáme. Ještě jsem nechtěl střílet, takový kokot. Ne. To je vedle tenhle. Jo, je to rychlec. Kámo, tam tu asi nepojedeš. Tipek. To je 34. To je 25. Bych asi bral to je 34, asi jo. To je 5, ten to 4. Jebato. Tak jestli teď se někdo vede, ten týpek nemá šanci. Týpek tamhle. A Hedzer. Já bych potřeboval střelit Hedzer tamhle. A já ho zabiju na jednu ránu. Náhle prošla přímo skrz. Já tady bych potřeboval nabít rychle. Takového někdo zabil. Zvěra zabil někdo. Zvěra se na to téměř vrtí. No, ještě něco čerčera se nevidí. Tohle to čerčera. Tohle bych mohl zabít na jednu ránu. Počkejme se. To tak narazí. A teď... Ne, já jsem to zabila. Tohle dávat půlku. Co nebude snipit, já to jednou nebrávě si. Jednou to dá jedničku. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál.
Třeba všetko. Pásky upravený, jdeme dál. Konečně neprojaví. Poškodili jsme jejich pancíř. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. No, tak jsem to vykupit. Jsme krásně narazili. Zpět s korytítkom. Dorazili jsme ho. Spadnu dále dvojku. Můžu dorazit. Budeme rychlejší. No, tak už jsme se našli. Jdeme to zakladnout tady. Tohle ten nebude hrát. Ten nebude hrát. To vajkáčko. Nebude hrát. Nehraje, no. Nehraje. To vajkáčko nehraje. To je nejlepší, co může být. Tak hraje teď už. Teď už hraje. Ne. Nepřátelský tank zničen. Jsem se. Teď budu na pohodu. Jsem se dál. Vezmu BG7 a zkusím dát nějaký skilly. No tak teď nevím, jestli nám bude. Zase až budu bitvě, tak to pustím. To už jsme bitvě, přečístej. A tak tohle je dobrý. Tak už jsem tady zase. D2. A za 50. Zasáhli nám pás. Máme je. Nepřítel zasažen. Pás funguje. Můžeme zpět do akce. Dostali to. Zasáhli. Nepřátelské vozidlo zničeno. Zabil jsem se. Dobře. BD7 říkám. Mám tyhle ARCčka. Tak bez nich by to nešlo asi. Teď jsem tady zase. Poškodili jsme jejich pancíř. Takže jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a čau.